Hlavní dveře jsou otevřený. Aha, tak to mění situaci ovšem. Jdeme tady z té pravé strany. Tady leží nějaká mrtvola. Vlevo za dveří má čistý... Ne. Minus. No, tak plán úplně nevyšel. Tak nemůžu zdat, že on se objevil hnedka tam a šel. Tak jdu doprava. Myslím, že už jsme přišli o pár, ale... Ne, žijem, ale dostal jsem zásah a Adro taky. Levá čistá, hodně dveří. Tam je. Silba zprava, ale nevidím. Kryjou dveře. Ty dveře zavřou asi. Jo. Tamhle nepřítel, tamhle mířím, když to jsou naši kluci, dobrý. A drode tyhle dvojitý dveře, nebudem řešit. No, první otevřené. Jo. Pojďte, přidáme se ke klukům, jo. Tady už je to čistý. Pojď to otevřit? Můžeš. Jdu doleva. Mrtvola. Peníze. Talk to element. Čisto. Copy that entry team. Notifying morgue. Dobrý. Mrtvola nahlášená. Dobrý, můžeme se stáhnout. Tady další byl... dveře za ovcí tady. To tam jsem já, jak svítíte laserem. Aha. Čisto jo, tady. A tady jsme byli vlastně poprvé. Jo. Tady už tak jo, plejty. Takže chemlighty tady dáme a... A hajzy jsou zkontrolovaná? Asi jo, že? Já to tam jsme byli s Adrodem. Nende to omrknout. Tak ještě to můžeme obejít z jiné strany, z venku. Jo, to by byl dobrý nápad asi. Já jdu s ovečkou. Jo, ovečko teďka tady doleva ven. A mám se držet při té pravý ještě, stěně. Vydrž. Já ho jenom nahlásím. No. Bacha, otevřený dveře, jo, to tam do toho skladu. Tamhle, jo? Pojď to si tady má, za mnou, pojď. Jo. Neve, nalevo od tebe tady... Jo, to se nedá otevřít, jo. A je tam, tam auto, není bacha, někdo tam je. Minus. Arms outstretched! Tak, už a myslím, že mission je complete. Pro pořádek jsem zařval. Dva tady jsou. Tři. Za autem ještě jeden. Dobrý, jo, vidím. Ještě u zbraň a podezřelý ho. Kryl tu babu dole plešatou. Tak já jdu pro tu šatu. Relax. Můžeš. Ještě někdo chybí. Soft comp, jo, dobrý. Takže hotovo. To je, tak to bylo profesionální. Great job. Dobráčko. No tak. Ale tak to ne. Jeden nezareportovaný suspekt a možná nám moc umřelo civilistů. Ne, jeden ne. Akorát ten suspekt. Jenom prostě ne, jeden suspekt. Jo. Kdo to byl?